Dobrý den, vážení přátelé. Hlásím se vám z Olomouce. Stojím před obrazem malíře pana Václava Beránka. Je to spontánní autor a právě těmto spontánním a neškoleným autorům je věnována filmová přehlídka, kterou spolu s přáteli ze sdružení ABCD již několik roků připravujeme v Olomouci. V současnosti organizujeme 7. ročník 2018, který bude věnován snímkům o italských outsiderech. Právě potřebujeme od vás pomoc při organizaci této přehlídky, a sice získání financí na pořízení kvalitních překladů, komentářů těchto snímků a k vytvoření titulků k filmům. Tak jako na obraze za mnou mořské víly pomáhají stroskotancům zachraňovat životy, tak také vy můžete pomoci svým příspěvkem k hladké realizaci naší přehlídky Art Brit Film, za což vám už nyní děkujeme.